tady je popelnice, tak to není, tam hod. No, no, není tady. Číslo. Jo, takhle, číslo, oni mají zámek. Máme, vyjedem. Výborně. Oblikáno? Měl jsem pravdu. Teď ticho. Proč ticho? Protože jsem nervózní. My jsme to nejeli. Ale tam blikala. Tak, dobrý, můžete tam mluvit. Já tam vůbec nevidím přes tu krávu německou. To je jenom proto, že jsem nervózní, tak dobrý. Tak, tak. No jo, nevím, jestli teda budu zajíždět tam dolů. Tam jo. Vidíme, jak tady hezky i ty chodničky. Tak ono totiž se mrzlo do rána, ještě napadlo, on si říkal, že tam byl vyšlapaný chodníček vymetený a že je zapadnej, jsem to říkal. A že tam je soustopy rovno. No hezky jsi to připravila.